XCOM lives. Zdravím Traitrot, vítám vás u pokračování našeho boje se Šmejdem z vesmíru. Sice trošku se zpožděním, ale znáte takové ty dny, kdy se vám absolutně, ale absolutně nic nechce? No tak přesně to mě postihlo včera. Každopádně my se právě nacházíme uprostřed probíhající, chtěl jsem říct infiltrace, ale ono to je spíš nájezd na tajné emzácké zařízení, které potřebujeme vyhodit do vzduchu, abychom zpomalili projekt Avatar, o kterém toho zatím moc nevíme, ale za to víme jistě, že nechcem, aby ho emzáci dokončili. Skončili jsme tady na konci střetu s velkou skupinou emzáků, kterou se nám podařilo efektivně zlikvidovat. Zůstává s ní tady jenom oficír, no a potom tady tahle ta hlídkující věž, která nám ještě stihla zranit Ardase. Někdo mi psal v komentářích, že bojový protokol ignoruje zbroj, tím pádem věž je pro nás pravděpodobně ten nejmenší problém. My máme 7 až 8, ona má 6 zdraví a 4 zbroje. Tím pádem ji jistě zabijem, ale ještě předtím si s Ardasem přebijem, protože je skoro bez munice. Jo, my jsme tam používali tady smrtící zónu. Mám pocit, že jsme trefili jednoho maníka, takže úspěch. Ale stalo nás to skoro celý zásobník. Tak přebijem. A sejmeme věžku. Bojovým protokolem číslo 1. Ještě máme druhý. Takže jaká jistota tady je. Kdybychom třeba potkali druhou věž. Zlikvidovat, prosím. Velice efektivní. A vážně to dává. 4 základ plus 3 navíc. Super. A ignoruje to zbroj. No. A už nám tady momentálně zůstal jen přítel velitel. Který má ovšem docela solidní kryt. A všichni naši, kromě trola, jsou docela vzadu. Troll by ho sice mohl flanknout, ale zároveň i sejmout mečem. Jenomže toho ani při nejlepší vůli nezabije, museli bychom dát kryt a to těžko říct, jestli vyjde. Mohli bychom použít granát, máme ještě 3, když tak bych házel tady s generálem, protože ten má 2. A Godrikovi jeden necháme do zálohy, když už jsme použili i raketu. A tím pádem, kdo nám zbyl? Kruci, tomu chybí jedno poličko, aby mohl taky seknout. A nicméně, to není nějaký plný kryt? Za co se to schováváme, kruci? Chyba v Matrixu. A to vůbec nevadí. Tady vypadá tohle z toho zítka, nebo kopeček, nebo co to je, mi chcete říct, že slouží jako permanentní zákop, nebo jak to funguje? Máme pár vystřelů zdarma. Sniper má 55. Problém totiž je, že jeden granát ten kryt 100% nezničí. On očeše ten strom, že bude vypadat nějak takhle, to znamená, pořád bude dávat velký kryt. Tím pádem já bych zkusil možná pár vystřelů, co máme gratis. Výborně, no, tak tím pádem se to vyřešilo úplně všechno. Protože tady máme jisté to zabití. Trole, pojď sem, vezmeš tady kudlu. Naběhneš na nepřítele a ještě zároveň se schováš za strom. Víte, co by bylo super? On dal 10, no to jsme možná nemuseli ani střílet sniperem, ale jistota je kulomet. Bylo by super, kdyby tím rozmachem zlikvidovali ten svůj strom. A já bych teď rád, pokud možno, určitě si dáme pár hlídek, ale zároveň bych chtěl sebrat tady loot. Tak to uděláme následovně. Je to trošku riskantní, no, je to zatraceně hodně riskantní, ale tady už pravděpodobně nikdo nebude. A zkusíme to tak jako risknout, no ale všeho opatrně. Pojď sem, kdybys něco objevil, asi ne.
Troll je docela vepředu. Tak. Sever, prosím, loot. Potřebuju si vylepšit v gerila škole supa, abych měl dvojnásobný loot, když už se nám ho podaří zebrat. Tak je to vždycky super. Tak. No a vypadá to, že hodíme dvě hlídky s našima heavy, což není úplně špatné. Nikdo jiný se hýbat nebude. Vítka, hlídka. A jsme relativně v pohodě. Tak fajn. Chce to dostat všechny, pokud možno, na stejnou úroveň. Chcete tady... Hele, vidíte to taky, jak to blbne? Tady je pařez. Znamená, tady by měl být kryt. Ne, že tady bude kryt, protože ten... kašlu na pařez. Pojď sem. Kdo bude potřebovat, no, tak si ještě přebije zároveň. Ty máš pořád to nabití zdarma? Jo, ty máš pořád to přebití zdarma, takže můžeš hlídat, kdyby někdo vyšel tady z těch dveří. Hlavně opatrně. Hlavně opatrně, nechcem teď nic aktivovat. Tak, pojď sem. Všichni mají víceméně nabito, bude se hlídat. Není kam spěchat. Nemáme omezení na tahy, takže pěkně pomalu, opatrně a s rozmyslem. Potřebujeme zvednout zásobník sniperům, anebo jim dát přebití zdarma. Ten autonabíječ by se hodil. 100%. No kam s tebou, chlapče? Víš co, pojď sem. Jo, aspoň trošku dopředu a vylečíš se. Tak. Aspoň totiž máš šanci přežít další zásah. Ještě máme dvě použití lékarničky, takže teoreticky můžeme i někoho zachránit. Jo. No tohle je prostě divné. Ale jo, nebudu se nad tím pozastavovat. Dejme tomu, že emzaci mají jiný smysl pro architekturu než ostatní. Hlídka. Tak. Teď potřebujeme se dostat sem. Ještě nebudeme otvírat dveře, jako ani náhodou. Potřebujeme to všechno dostat tady. Hlavně zjistit, kudy se tam ještě jde dostat. Tady jsou dveře nebo okna, nebo... Přes ty okna jde pravděpodobně jít taky, tak víš co? Budeš to tam obtíhnout. Pravděpodobně tě šoupneme sem. I když ještě nemáš run and gun. Bo budeme všichni pohromadě, těžko říct. A sakra, kam já chci dát toho snajpera? Jaká je šance, že něco uvidíš těma dveřma, když je otevřem? Šance je to pěkná. Pojď sem. Hlavně nikoho nezahlídni. Dobrý. Já si totiž nemyslím, že tohle z toho byla poslední skupinka. I když by to bylo super skvělé a úžasné, tak prostě asi ne. Tím pádem potřebujeme nějaké hlídky, ale tady nemám žádný slušný kryt. Tak tě nachystáme tady, na střechu pro jistotu nepolezu. Stejně, co bych tam dělal, náš cíl je dole. I když... Tady nám dává... Se střechama já nemám dobré zkušenosti. Chudák Kanam by mohl vyprávět, kdyby mohl. A pistolový Overwatch, tak super. Otevři prosím dveře. Vidíme něco? A tak, jak to uděláme? Pojď sem. Nic, jo. To je podezřelé. Ten barák je docela velký. Tady by se mohl schovávat tank. Tady by se mohl úplně v pohodě schovávat tank a nikdo by neřekl ani popel. Nic, jo. Se sniperem se radši nebudeme hýbat. Pojď sem.
Tak. Pojď tady. I když, snajpera dáme ke dveřím, aby měl dobrý výhled. A tím pádem, ty pojď sem. Super, a sniper, ten jde tady. Tak. Hromada to hlídek, těch není nikdy dost. Sice jenom pistolová, všichni mají nabito, dejme tomu, ty máš přebití zdarma. Ty sice nabito nemáš, ale máš ještě 3 munice. Hlídka, co to je? Jo, ty máš zase nějakou schopnost. No dobrá, takže plný kryt zde. Sakra. Oni jsou zrovna na té střeše. Tak to je pecka. A samozřejmě nám neprocnou žádné hlídky, že? Jdete kam? Jdete dolů, kromě toho zmetka nahoře. Ten je teďko můj nejmenší problém. Můj největší problém je tady tohle ten zmetek. Můžeme teoreticky naházet i pár granátů. Asi ten sloup nezbouráme, co? Kdo vidí toho chlapa nahoře? Vidíš ho přes quadsight? Nevidíš. Ty dokonce vidíš jenom Arcana. OK. Takže budeš střílet. Bleskové ruce, vystřel zdarma se vždycky... No tak, do podlahy zrovna nemusíš. Do podlahy zrovna jako nemusíš. 75. My s nikým nemáme holo targeting, že? Tak pojď do toho. No, ale takhle tak to nebude fungovat. Jaká je... Kde máme generála? Tady. Jaká je šance, že zhodíme tady toho zmetka? Tady odsaď žádná. V ideálním případě samozřejmě chceme co? Zlikvidovat tady tyhle. Já stejně asi budu flashovat, krci. Před co jiného s tím dělat? Tak, ty můžeš sem. OK, pojď tady. A to... To není generál X, to je troll. Do háje. Ty jsi tam generálovi X zabral pozici. Jak se sta... A on by tam stejně nedošel, dobrý. Tak dejme tomu. Já chci zhodit toho horního zmetka, ale generál X má větší šanci, že něco trefí. A co ty? Jakou máš šanci, že tady toho chlapa... Jakou máš šanci, že toho chlapa zhodíš? Jakou máš šanci, že přitom ještě trefíš něco důležitého? On je to sice obyčejný adventák, ale já bych vás stejně neměl nejradši pohromadě, že jo? Přemýšlím, jestli s tebou jít tady. No stejně do nějakého krytu. Někdo tady bude do toho nízkého krytu bude moc muset. Ty máš zbroj. Teoreticky bys to asi měl jako nejspíš přežít. Tak. Netrefíme Arcana, ale trefíme tyhle ty dva a to je o co mi jde. Tomuhle z tomu zrušíme zbroj, tohle z toho zhodíme na zem a při troše štěstí ho to i zabije. Což nám dá o jednu starost míň. Což ale jako není úplně to nejlepší. Super. Umřel? Neumřel. Nevadí, máme ještě generála. Toho totiž můžeme dorazit a teď už trefíme granátem úplně všechny. Jo, tak pojď do toho. Výborně. Další granát nemáme. Proč to ten Arcane nedostal? Že jsem to hodil zase blbě. 77. 75 mi až tak netrápí, tady tohle to je problém. Číslo 1, zkusím ho začít eliminovat. Stejně asi budu muset hodit flash, nebo já nevím jak to... 10. 10, to je dost. Bojová šílenost není dobrá. A máme ještě tebe.
věci. Přemýšlím. Ty bys ho mohl dorazit 100% jistotou. Pojď sem. Do plného krytu nebo do polovičního, pojď do plného. Tak, 49 je málo, to nebudu riskovat ani náhodou. Teď otázka, chceme flash? A nebo chceme decoy? A kdyby trefil náš sniper, jsme na to mnohem líp teda. A nebo kdybych tím granátem trefil oba, teda všechny tři, no to je jedno, prostě teď už to je fuk. Já si myslím, že hodíme decoy. Jaká je šance, že ten Arcane, ten decoy, nebude likvidovat? Hoď to tam. Hoď mu to přímo před čumák. Super. Zas mi někdo říkal, že bych měl ty decoye hazet do krytu, ale teď tady toho krytu jednak moc není a jednak potřebuju zabít tady toho zmetka. Za dva. Dva jsou dobrý, ale ne úplně ideál. Ale jo, vypadá to, že jde po něm. Super. Ten stejně asi bude dávat štít. Nebo maximálně bude střílet. Každopádně je to jedno, jo. Už jsem si říkal, že mi jako flankneš Godrika. Tak jo, decoy je dole. To nám ale v podstatě vůbec nevadí. Protože 82. No ale to by ses musel trefit, jako. Tohle co ještě bude hodně zajímavé. A tady pak máme jistotu zabití. Já potřebuju toho Arkana dostat. 75. Jaká je šance, že ho sejmeme mečem? 3. 76. Pojď do toho. Omráčení. Pecka, nezabili jsme ho, je to jedno. Protože momentálně řešíme úplně jiné starosti. Tak. A zkus, prosím. Jakou ty máš sniper? 75 a kdybych chtěl střílet pistolí? 56. A já potřebuju zabít tady toho zmetka vedle, to znamená, pojď sem, tím ho krásně flankneš, a super dveře, a je tu tank, a tref to. Ne, on to netrefí, prostě ne. Tak. Ještě máme pár tahů, jako jo. A já jsem chtěl taky třeba dát jednu nebo dvě hlídky. Super. Tak, tím pádem tohle jsme vyřešili. A máme bojový protokol. Já bych se ho nejradši ušetřil. Zkusíme s generálem X nějakou pokročilou taktiku, tady ho neuvidíš? Kde ho vidíš? Tady ho... neuvidíš. Aha, generál Higgs ho nemá šanci vidět, počkat. Ten nebo má, ale s plným krytem, takže tím pádem jsme to vyřešili. Jsem nechtěl. A chtěl jsem... jít sem a dát bojový protokol. Je to sice plit faní. Ale... lepší, než aby nám tady něco zabil, nebo zranil, nebo něco takového. Nebo dělal nějaké blbosti a třeba až běžel pro posily. To se taky jako děje docela často. Tak. Jak to uděláme? Generál X půjde sem. Bude hlídat. Generál, ty máš strašnou spoustu munice. A u tebe asi dáme smrtící zónu, jestli se k ní někdy dohrabem. Jo, posily, OK.
Takže kašlem na zatím na vyhazování věcí do vzduchu. Jdeme dělat uvítací výbor. OK. No takže generál, ty můžeš... Nemůžeš někde dál? Nemůžeš. Sakra. No počkat. Ty můžeš sem. Potřebujeme tam mít dobrý výhled a zároveň pokud možno všechny v krytu. Tak, pojď sem. Ty jsi daleko. No jako zas tak daleko úplně nejsi. Máš ještě running gun, tak pojď tady. Tak, jak to... Víš co, s tebou to jdeme položit. Ty se tady totiž dostaneš hned. Super. Blbé je, že už nemáme decoy. Položit X4. Nějaký časovač? Ne. Vyzvedni všechny vojáky. Můžu to hodit sem? Můžu. Pecka. Tak to jo. Teď, jenom se musíme všechny dostat. Aha, co sniper? On by si stejně potřeboval buď přebít. Víš co? Půjdeš dozadu někde. Půjdeš sem. Přebiješ. Ono totiž záleží, kdo všechno přijde. Jestli budou na hlídkách hned ze startu, anebo ne, a podobné jako srandy. Tak, ty seš zde, to je v pohodě, ty seš tady na hlídce, ty... pojď sem, pojď seš blíž. Hlídat tady vzadu pravděpodobně nemá úplně smysl. Tak, tebe dostanu sem, nedostanu. Sem tě dostanu, nevím, jestli mi to pomůže, asi mi to jako nepomůže úplně. Víš co, generále, ty pojď zpátky. Tady není žádný... Počkat. Jo, já bych stejně... Aha, jasně. Marko by se nedostal pryč. Já jsem mohl totiž možná zdrhnout ještě před příchodem posil. Teď jsem si to uvědomil. Já jsem totiž myslel, že tady bude nějaký odpočet. Aspoň teda, co jsem sledoval gameplay, ne, že bych jich tady jako viděl moc, jo. Ale pár serií mám za sebou. Tak co jsem sledoval gameplay, tak... Mohl jsem tam dát zónu, že? Kruci. Mohl jsem tam dát zónu. No nic, tak si dáme jenom jednu hlídku. Hlídka. Abych to dopověděl, kruci. Co jsem sledoval gameplay, tak tam vždycky ta invakuační bot přišel až další kolo, nebo za pár kolo, mech. Nějaký divný. Mark 2. Marek dvojka, že by? Nebo jak se to jmenuje? Mech, štítař a pokročili adventiák. OK, a mech je na hlídce. Právě proto jsem chtěl... Výborně. Víte co, právě proto jsem chtěl bojový protokol zachovat. Protože to je jistota, kterou jako teď momentálně nemáme. Tak jo, tím pádem. Můžeme všechny evakuovat, anebo zkusit získat ještě nějaké zkušenosti. Ty už nemáš granát. Je tady někde General X, který má granát a mohl by zrušit hlídku tomu zmetkový moh. Kolik máme, že ho... Vidí ho Prokop? Jo, kolik máme, že ho hacknem? Přeprogramování. Nebo aspoň stunnem. Tohle to bude nějaký pokročilý model, takže hádám, že ta šance nebude úplně velká. 83. Tohle nebudu zkoušet. Zkusíme 83. Protože když já použiju granát, tak se nestáhnu s generálem X a o tom jde. Že stejně bych tady to jedno kolo musel vydržet. Už žádné nechávání našich spolubojovníků v bezvědomí mrtvých na zemi, teda pokud se tomu budeme moc vyhnout, samozřejmě.
Což ne vždycky tak jako úplně vyjde, jo. Hacker. No super, jsem možná mohl zkusit tady to ovládnutí. Ale. Ha. Není ten mech, když je vypnutý, tak jako zranitelnější na to, že ho trefíme, lidi je velký jak 100 dola. Protože to jsou zkušenosti zdarma. Nebo dobře, ne zdarma. Ale stejně, stáhnout se tohle z toho kolo není možné. Kde je Marko? Doběhneš tady k tomu zmetkovi a kuchneš ho? No samozřejmě, že ne, že ti zase chybí, tyjo. Jeden bodík. Máš Shredder, máš. 62, tak zkus ten Shredder. A Shredder už bere dva zbroje. To je jenom od... To je od toho... Kurci, nemám nabito. Jakou máme zbraň? Výborně, takže 5. Tak. Já si myslím, že tady... Vidíš ho? Uvidíš ho, když budeš tady? Zase... tak... Uvidíš. Sice šance na zásah úplně... mizivá. Ale to je v podstatě jedno. Důležité je si vystřelit. Ještě potom budeme mít jedno kolo. To znamená... A ty nemáš nabito, ale máš nabití zdarma. Takže nabijem ti zdarma. Super to věc. A čtyřka. Kuchnem tady tohohle zmetka, to je jistý kill. Já bych taky jako, ale nejradši dával killy někomu jinému než trollovi, jo. Protože ten je nejvyšší level. Ne, že by nepotřeboval levely, to 100% ne, jo. Ale čím rychleji nalevelujem nováčky, tím to bude lepší. Tak. 90. Pojď. Tref to. Super, a teď. Zkusíme ten kill dát Markovi. Godric bohužel zklamal, ten se jako netrefil, jo, úplně. Marko, pojď sem, tady ho uvidíš. 46. Poškození máš, teď jenom abys to trefil. Super! To by ti mohlo dát level. No a mizíme pryč, než... jo, pecka. Já vím. Dobrý, už jsem si říkal, že jsme něco objevili. Mizíme pryč, pánové, pryč, všichni pryč. Není čas na hrdinství. Dalšího arkána bychom nemuseli zvládnout, nemáme decoy. Nemáme decoy, nemáme granáty. Což je takový jako další ukazatel, že už byste měli vypadnout, když vám dojdou granáty. A tak. Pojď sem. Vím, že je mod, že můžete evakuovat všechny v zóně jedním tlačítkem. Což je fajn, jako, přiznejme si to. Ale není to ještě tak nezbytné. Tak. Tak, a jsme všichni pryč. Máme tady 6 lidí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mrtvolu bereme sebou. A mizíme pryč. Taky tady mohl přistát, jako. Ta cesta je dost široká, my jsme ji ještě trošku rozšířili. Zničili jsme pár překážek. Ale ne, pod trojkou. Ještě, že jsem neměl nabito. Jak by si hlídal? Jo, jasně, protože se přehodilo se pořadí. Když nemáte nabito, tak se nabití hodí pod jedničku. Zatracené zkratky. A všichni pěkně pryč, mizíme odsaď. Ardas půjde na Marotku, což je trošku nepříjemné, protože... tam budeme mít oba naše zkušené supporty. Efektivní ohňostroj.
A nechali jsme tady jednoho nepřítele. A jelikož základní poučka zní, že Emzak nikdy nechodí sám, tak to pravděpodobně byla věžka. No, s tím já se naučím žít, už jsem neměl bojový protokol. Když jsem ho musel tak hloupě použít. 60% úspěšnost střelby, strašně málo. Tohle je strašně mizerné a mohli jsme to šeredně odskakat. Naštěstí granáty, nějaké ty jistoty, zasahu a tak dále. Já nevím, jestli se to počítá do úspěšnosti, asi ne, co? Když používáte katanu, tak pravděpodobně se vám... I když, ta katana taky nemá 100%. Těžko říct. Asi to bude snižovat, i když to je střelby, tak to by zase bojový protokol měl zvyšovat, že jo? Ty průměry, takže by to nebylo až tak zavadějící, no ale co je? Zas tak daleko jsme neletěli. Super. Zlikvidovali jsme Black Sightu, máme pár povyšení. Ale nesmíme usnout na vavřínech. Protože 21 dnů, no to nevím, chlape. To asi nebude úplně dobře fungovat. Tak, řetězová střelba, jasně, vystřelí a s postihem míření 15 vystřelí znova. To není až tak špatná věc. Jako fakt není. Ale na blízko. Těkavý mix granaty udělí plus 2 poškození. Beru těkavý mix. Jistota má tady v XCOMu hodnotu zlata a plus 2 poškození navíc, co se mi hodí. Godrick se naučil stínovou chůzi, to si děláš srandu. Tento voják nespůsobí aktivaci schopnosti hlídka nebo reakční palbu, to je docela dobrá věc. I když kolikrát bychom chtěli, kolikrát bychom chtěli, že jo, spustit hlídku právě s Heavym, protože mají největší tady stínový útok, 100% potřebujeme mít dalšího chlapíka, s kterým můžeme začínat ze Stiltu. Tak. Snížení postupu avataru o 2. No, není to tak jako úplně, co jsem doufal. Středisko pokročilého válčení, tady musíme narvat inženýra. To znamená, musíme ho od někud vzít. A já vím přesně odkud. Tady nám tu čistí 3 lidi. Takže jeden jde pryč. Jo. A jde sem. Středisko pokročilého válčení. Zvětšení rychlosti léčení. Tak. To by fungovalo, to by šlo. Kruci, došlo mi pití. Nepříjemné. Zase venku vedro. A dusno. No. Tohle bychom měli. Co bychom neměli, tak jsou prachy. Za to máme ale hromadu informací, takže pravděpodobně půjdeme navštívit černý trh. Který je tady kousek. Zmizní avatare. A potřebujeme se dostat do tady té další zóny. Schoz zásob k dispozici. Ano, já o tom vím. Krystaly Elleria momentálně ne, díky. Já potřebuju tady tuhle těžká zbraň. Energie do Avengeru. Víš co, pojď to tady doskoumat. Tady máme jenom jeden den. S tím já se naučím nějak jako žít, tady s tím rizikem. Tak, těžkou zbraň, na to kašlu. Energie Avengera, to se mi hodí víc. Ušetříme nějaké věci. Jdeme na černý trh a jdeme trošku poprodávat tady naše věcičky. Prodej. Tak, tělo Mutona. Necháme si všeho tak jako 5 maximálně. Slitiny, krystaly, tohle si to prodávat nebudu. Tady těch základních zmetků si necháme 10. Nevím, jestli nám to k něčemu bude, ale tělo kopiníka 5 stačí. Tělo Vipera, OBSka to určitě ne. Ty OBSky budu muset použít, ale já se chci podívat. Vrah Mecha Adventu.
Super, to je docela dobré. Já se chci podívat, jestli, když vylepším v škole Guerrilla Tactic, jestli když tam vylepším OBSK, ty vylepšení, jestli se to bude aplikovat i na ty, co už mám, to by mě jako fakt zajímalo. Přesnost, jemná spoušť, tady jsou fakt jako dobré věci. Pokročilé hledí. Krystaly Elery, já to tak jako zatím úplně nechci. Zásoby za 35 informací, to si vezmem. Tak. Prodal jsem? Zrychlený výzkum na to kašlem. Koupíme si tady tohle obesko na přesnost. To se mi vždycky hodí. Přesnost chci prostě. A ty augmentace na to kašlu, ty jsou docela dostupné. Rangera nepotřebuju, ale mě by zajímalo prodej. Jo? Aha, to se to až teďko přičetlo. No to nevadí, hele, prachy máme. Což je super. Protože já potřebuju tady udělat... vysílací stanici, kolik mi to bude stát? Stovka, instalovat radiové relé, pojď do toho. Za jak dlouho máme další schoz? Celkem brzo, ne? Za 17 dnů. To nějak jako doklepem zatím. Výzkum dokončen, přiřadit nový výzkum. Vylepšený zesilovač a laboratoř psí. No na to si taky budeme muset posvítit a postavit, ale momentálně na to kašlo. Tak. Výzkum máme datapad. A to nám dá nějaké informace navíc. Doufám teda. Jo, ty datapady dávají informace, že jo. Tak. Postavíme relé. 60 zasob jsme dostali, takže se nám něco vrátí. Hnedka tady navážeme kontakt za 40 informací. Tady postavíme relé a jdeme navazovat kontakt sem. Jako musíme pohnout strašnou rychlostí. A pak se dostaneme do Severní Ameriky, což mě momentálně netrapí. Já se potřebuji dostat do Jižní Ameriky a máme tady misi. Sakra, no tak jo. Těžká. Hackni pracovní stanici v zařízení Adventu. Dostaneme vědce. Přidá jeden blok k postupu projektu Avatar, no to nechci, jako, Sibiř. Inženýr, bdělost, tohle se mě vůbec netrápí. A tady máme hacknout a tady máme získat předmět, to znamená, všude jdeme do zařízení Adventu. A východní Evropa, to je co? Ha, ty zásoby by se mi hodily nejvíc. Nebo ne, inženýr by se mi hodil nejvíc, ale tohle je v podstatě nejmenší zlo. Kolikrát to utajení ani nemáme, já musím do východní Asie. Já musím tady, sice dostanu vědce, ale tohle z toho, tomuhle z toho musím zabránit za každou cenu. Hackni pracovní stanici v zařízení Adventu. Tak jo, jdeme tam. Jdeme tam, přemýšlím, kolik vezmeme nováčku. No, nějak to budeme muset vymyslet. Ještě můžeme udělat jeden kontakt. A pak musíme vylepšovat, kurci, mi by se ten vědec vážně hodil. A vezmeme trola, mám tady nějak moc sniperů. Vezmeme tentokrát Hillary, proč ne? A já si toho snipera... Vraid je zraněná, takže Vraid taky nemůžeme použít. Vezmeme... tady... Bažanta. Death Trapa. Potřebujeme ty snipery trochu vylepšit. Decoy, flash... no v podstatě já tady nemám nic moc... Víznovačku brát rozhodně nechci momentálně, jako tohle to mi úplně stačí. Počkat, jenže já nemám specialistu. Aha! Prokop je ještě jeden den mimo. No tak tím pádem... tím pádem nejde sniper, ale jde Alchus.
No, tohle to bude pěkně bez hackování, bez... Lekárnička, neurální kleště. Tak. Ne, že by ty neurální kleště potřeboval. Ale tak třeba bude nějaká stanice na hacknutí a tak dál, jako... Ono se to hodí, a vůbec se mi to nelíbí. Bez supporta si připadám takový jako zranitelný proti těm mechům, no. Věžím a tak. No, ale musíme to nějak zvládnout. Tak jo. Jdeme na to. Máme zase těžkou palebnou sílu, takže... Nemusel by to být až takový problém. Navíc naletíme... Jo, letíme daleko, my jsme vlastně přiletěli. Začít misi. A proč já jsem nedal vylepšení v gerila škole? A to, abychom byli rychlejší první dva tahy. Jakmile dostaneme další schoz, tak potřebujeme investovat strašnou spoustu věcí. Musíme udělat příběhový barak, místnost. Tam je něco tež s psionikou, nebo temná komora na vyvolávání fotek, či já vím, co to tam je. To potřebujeme. Potřebujeme laborku na psi, potřebujeme na získávání dalších kontaktů, to znamená... To nebude zase tak těžké, protože tam jenom tam si jenom vylepšíme ten jeden kontakt, co máme, tam, a narvem tam dalšího gremlina. Gremliny máme, to znamená, tohle je zatím v pohodě. Ale stejně, to není jako zase zařízení adventu, které jsem tak jako úplně čekal. No, tady jsou nějaké hnusné ploty. A máme utajení a tady se dá vylézt. A jak je to daleko? No, fakt to není moc daleko. Fakt to není moc daleko, ale tady něco bude. Tady bude 100% něco, vevnitř bude nějaký hnusák. Tady není okno, abychom to hackli přes okno. Tady je okno, když dostaneme někoho sem, když dostaneme Alchuse, já si musím naučit ty názvy, ty jména a tak dále. Když dostaneme Alchuse k tomu oknu, tak teoreticky by to mohl jako zmerčit a hacknout na dálku. No, tohle to bude zajímavé. Tak jo. Pojď sem. Chtělo by to pro našeho snipera vyvýšenou pozici a to jako ne, že ne, jo. Otázka, jestli se tady nějak nahoru můžeme dostat, aniž bychom spustili poplach. Jo, z druhé strany je žebřík. Tady, asi tady jsou nějaké transformatory, nebo co to tady je? Pojď sem. Vidíme něco? A sakra. Kodex. Kodex. No tak jo, já si myslím, že to není neřešitelný problém. Fakt ne, ale potřebuji dát snipera na pozici, to znamená pod sem. A potřebujeme začít s trolem ze Steel 2 do Codex a úplně jí zlikvidovat. Tak, jo, tady dáme jednoho. Heaviny rozdělíme, kdyby se rozprchli. Tady má... Ještě funguje ten bonus, že tady budou ti? Kruci, jak oni se jmenujou. Že tady budou... Ty pojď sem někde. Měňavci, prostě pudding. Já se vždycky zapomenu podívat. Což není ideální stav, je mi to úplně jasné. Všechno záleží, kam oni půjdou. Já se potřebuju tak jako kryt proti pohybu. Si se vykašlu na nějaké hlídky, to je prostě zbytečná věc. Ty pojď sem. Ty toho moc neuděláš jako nováček. Tak. Dobrý. Nejsou moc daleko. Ranger má... A tak jo, trole. Tady se, kruci, tady se nikdy nedostaneš, já jsem přemýšlel. ...72, 65, a počkej, to není troll, aha. 100?
Jo, to jsou dobré šance, hele, to jsou fakt jako dobré šance, tady nikde nemůžem, bohužel, když půjdeš sem, tak ji neuvidíš, hele, to mě tak jako v podstatě vůbec, ale vůbec netrapí. Já potřebuju vidět kodex. Tak. Tady není moc velká šance, že objevíme něco dalšího, takže... pojď sem, a pak ti když tak dám run and gun. Já bych totiž byl strašně rád, kdyby si skončil v plném krytu, jo? Tak, ale možná obětujeme plný kryt... ...za... Tak... Tak jo, čtyřka. Když počkat, moment. Jakou máme šanci s tebou? 99, 99, 95. Hele, asi začnem s tebou, chlapče. Asi začnem s tebou, tak pojď tady. Teď máme 100, no super, to 1% navíc se hodilo. Máme 105 na kritický zásah, to znamená, ten kritický zásah bude 100%. Pojď do toho, začni a zabij na jednu ranu. Umřela? No to mě jako jen... Ne, zůstalo jí 1 HP, ale... kodex s 1 HP se... není schopná klonovat? Je se schopná klonovat? To je zmetek. Počkat, je nebo není? Tu kodex musíme zabít, jako tady nebudu riskovat nějaké šílenosti. Ty ještě nemáš bojový protokol, co? Ne jo, nemáš. Máš pomocný protokol. Hele, co dostaneme, když to hacknem? Ha, proč ne? Klidně to můžeme hacknout. Tak, jak jsme na to? Získají bonus k obraně. Týmový dohled, to mě netrapí. Zrušit hackování, to se mi vážně nevyplatí. Fakt ne, jako. 95 hackování je slušné. Jako určitě, ale spíš budeme... Nevím, hele, jak to budeme řešit. Víš co? Dám ti příležitost zabít kodex. Stejně toho moc neuděláš. Ale, když ji zabiješ, zkušenosti jsou tvoje, jinak tam jde granát. Alchusy! Alchus zabiják. Super, protože tím pádem samozřejmě ušetříme co? Granaty, což je co? Super. Tak. Tady granát házet nemůžu. Tady můžu dát run and gun... nebo ho sejmout mečem, což mi jako vůbec nepomůže. Přemýšlím, meč má kolik? 100%. Ještě bych ho mohl kuchat takhle tak. 40% šance na kryt, jako má šanci, že ho trefíš. Aha, ty ho nevidíš. Tak jo. Pravděpodobně budeme používat run and gun. Kdyby ses mohl dostat za tu popelnici, bylo by to mnohem lepší. 4. Já nechci nikoho dalšího objevit, to je totiž ten problém. Ha. Moment. Máme 5. Bleskové ruce, 77. Tak pojď. Zase jsme zlikvidovali nějaký strom. A zelení teda budou milovat úplně. 66, no to je právě nevýhoda tady snajpera. Že na blízko jsme hodně v háji. Ale my tady tohle můžeme teoreticky flanknout. S Godrikem nemůžem.
50 v malém krytu, to je moc riskantní. My můžeme, máme ještě dva tahy. Můžeme tady hodit granát a tohle dorazit mečem. A potom máme ještě dva tahy tady na tohle zmetka. Tak počkat. Jak jsme na tom? Ty. Uvidíš ho odsaď? Neuvidíš. Co to zase za bordel? Odsaď ho uvidíš. A můžeš nahoru? Nemůžeš. Odsaď ho taky uvidíš. Tak pojď sem, zkusíme dorazit tady tohohle malého. A blbé je, že se schováme za stejným autem, no. To je trošku nepříjemné. Hlavně, prosím tě, kulometem netrefko auto. Dobrý. Policejní RR Adventu byl ušetřen. Tak. Jsem se s ním měl hýbat až potom, no. Ale mě napadlo na tu kodex střílet s Markem až posleze. Teď, Tady tohle z toho neuvidí. Víte co, já můžu použít granát se sniperem místo s granátníkem. OK, pojď sem. Což je jako docela dobrý nápad, protože se sniperem máme málo kdy příležitost ten granát použít. Tak, prosím tě takhle a nech tam malou zítku pro trola. Vyborně. To znamená teď. Ono to zase hoří, ale. Tady nemůžem, protože to hoří. Sakra. Ale máme ještě tady šanci. Tak moment, zkusíme nějaké killy dát taky Godrikovi. Pojď do toho. Měl jsi šanci. Hele, tohle už je důležitá, tohle už je druhá střela, u které jsi měl šanci a nedal jsi to. A já si myslím, že nepůjdeme mimo kryda, nepůjdeme až tak dopředu, radši použijem run and gun. Půjdem sem. Máme 97, to musíš dát. Dobrý, už jsem se viděl. Za 15, nový rekord. To je vážně nový rekord. A jo, jasně, mech, kterého nehacknem, ale máme hromadu granátů, takže s tím se nějak jako poradíme. Super, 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 hoši, takhle mi zůstaňte. Tak, jak to uděláme? Já si myslím, že dva granáty a dorazit, co půjde. Nebo s generálem X dáme granát. Potřebujeme postup... Já už mám jenom 6 tahů! Já si tady hraju, jak kdybych neměl čas, že? Ta bídule mi se mě pěkně zlikvidovala. Tak. Výborně, auto hoří. Tak, ty pojď dopředu, musíme jít dopředu, prostě tady jako se nedá nic, nedá se svítit. Tak to. Vidíme tady druhý granát, tím pádem bouchne auto a zabije toho jednoho zmetka vzadu. Což je vždycky super. Nebo že se to započítá Godrikovi jako kill. Umřel, doufám. Jo, no, jsem si říkal. Jsou trošku nějaký opožděny. A 198. Fajn, mech dole, naštěstí to nebyl ten pokročilý model. Tak, a teď bych jako... Nezastavit, to se počt... Jo, počkat, ne, tebe procla... Hele, víš co, pojď sem. Tebe totiž procla... Ten pohyb po střelbě, což jako je super. Ale ještě to nějak musíme pořešit. Tak, moment, co s tebou, hele? Doufám, že to půjde hacknout na dálku.
doufám, že to bude hacknout na roku. Kolik máme ještě akcí? 3. Ještě mám 6 tahů, to je docela dost. Tak, že bys si zdal druhý kill? 77, co? Ale jo! Hele, Alchusi! Jsi vážně nějaký zabiják, ty se zmínil povoláním. Jsi měl být minimálně, já nevím, něco prostě úplně zabijáckého, něco takového jako... No prostě úplně... Já nevím, co je tady největší zabiják, sniper? Protože tam může z výšky střílet jako drak? Nebo ranger? Vyber si, co bys chtěl být? Už jako předcvičovat tě nebudem. Víte co, nepůjdeme zbytečně dopředu a sebereme loot. To se vždycky hodí. Hledí. Potřebuji toho supa, těch vylepšení není nikdy dost. Tak, máme dva lidi, takže si dáme aspoň dvě hlídky. Sice brokovnice. Co to bylo? To jako byla kamera, proč? No to je jedno. Tak, pojď sem. Pojď sem. Já bych potřeboval, ty půjdeš tady. Jestli se totiž dostaneš k tomu oku a budeš to schopný hacknout, tak jsme úplně v pohodě. A máme eliminovat všechny nepřátelé, to znamená, to bude fakt jako super, protože... bylo by super, kdybys jako... Ale, co kdybys šel tady? Tak, já nevím, jestli tohle může bouchnout. Může trafostanice sakra bouchnout. nebudem to riskovat, víte co? Jako. Snipera přemístíme někam jinam. Jo, ty máš vlastně vylepšenou už tu sniperku. Aha. Kam ho chceme dát? Tady, myslíte, že tady to bude dostatečně daleko? No, je to pár čtverečku dál, tak snad jo. Dobrý, pistolová hlídka, všude hlídky. Tak, můžeš to hacknout? Hacknutí. A to je furt tohle, to není on, to není to, co jsem chtěl. Když půjdeš sem, můžeš to hacknout? Vidíš to? Že bys to měl hacknout, zelené. Na, krása! Krása, to znamená 4 tahy jsme získali k dobru. Teď už nám skončí systém tahu. Čas skenování Avengerů, anebo cena. Já mám Intelu docela dost, ušetřil bych 20 Intelu. Zkusíme tady tohle, protože to nám hodně pomůže. Ne, úplně milimetr. Sakra, no to nevadí. Hele, nebuďme chamtiví. No, pěkně opatrně. Tak, data jsou. Skončil nám tady. To se jenom vrací můj dron. Ale je zajímavé, že je fakt zajímavé, že cestou tam, jo. Cestou tam. Ty okna nerozbíl a rozbíl až cestou zpátky. No nic. Dokončíme tuhle misi. Víte co? Děláme si další díl. Za tu pauzu. Dokončíme misi, ať se zase můžu vrhnout potom na úpravy a podobné věci, takže... ty pojď sem, všechno pěkně pomaličku, opatrně, nemáme, není kam spěchat. Sniper, s tím se nehybu zatím vůbec, ty půjdeš tady. A jsi tady sám, což se mi vůbec nelíbí. A dva heavy u sebe se mi taky vůbec nelíbí, takže pak ti tam pošlu Marka. Tak, ty pojď tady. Tak a pan sniper... To šlo někde odsaď. To šlo sakra někde odsaď. Tak moment. A pojď, ty půjdeš sem. Kruci, tady by byla lepší pozice pro tebe.
No moc zas dopředu tě moc dávat jako nechci. To fakt jako ne, sniper není úplně frontová jednotka, i když v mém podání proč ne. Tak a hlídka, kam se podíváš. Klasická to taktika. S jedinou to změnou, kdo bude potřebovat, tak si nabije, což není vůbec nikdo. Jsou tam a čekají. Muton. Druhý Muton. Třetí Muton. A doufám, že jste všichni. Byl tady Codex, byl tady Max, jsou tady tři Mutoni. Výborně, výborně. Je super, že hlídkujou. No, to jsem mohl trefit a nemusel se ten barák vyklidovat toho. Je super ale, že aspoň se trefil Heavy jako první, protože máme zbroj dole. Takže super. Já si myslím, že tady to tak jako vyřeší jeden solidní granát. Jeden solidní granát s panem... No počkat, jenže ten zase není v pozici. Tak, moment. Kde máme generála? Generále, kruci, tady seš. Tady seš. Aha, on je dole. Tak, potřebujeme trefit toho Mutona a zároveň mu zlikvidovat kryt. Tak, a zároveň no, na ně otevřít prostě volné pole palby. Poink. Dobrý, to není úplně špatný. To není úplně špatný, teď. Kdo má decoy? Marko. Maximálně hodíme decoy. Máme ještě raketu, ale já bych nejradši tebe zhodil, jako když už se na to dívám. I když, počkat, tebe možná dorazíme něčím. Kdo tě vidí? No, 63, 49, OK. 62, 43, sniper je moc vepředu, já jsem to říkal. Ty vidíš jenom tady tohodle, aha. Sniper nejen, že je moc vepředu, ještě je prostě úplně blbě. No to nevadí, takže uděláme to následovně. Asi se mi nepodaří tím granátem trefit doba, co? Ne, víš co, zhodil granátem dolů. Žádné blbosti, jako žádné vyvýšené postavení. Aspoň poznáte vlastní medicínu, chlapci. Tak, spadl. Naschledanou. Ještě vám tady trošku zlikvidujeme zařízení. Tak. Pár tahů ještě máme, teď. Zkus mě překvapit. Ještě jednou. Sakra, jako jo. Dobrý. Ale přežil to. Máme další run and gun, to znamená asi flankneme tohohle Mutona, potřebujeme zabít toho vzadu. Ha. Někdo mi taky říkal, že Muton se nedá... Uvidíme toho vzadu? Neuvidíme. Teď ho uvidíme? Jo. Někdo mi říkal, že Muton... Ale ty máš decoy. Ha, co kdybychom ty Mutony jako nepobíli. Ale už jako nemáme moc možností. Mohli bychom zkusit střílet dvakrát pistolí, to by možná bylo lepší. Než se sniperou tady do tohohle z toho, který je v krytu a máme na něm 62. Víš co? Pojď sem. Jseš moc vepředu, já jsem to věděl. Tak, free vystřel do tebe. Bleskové ruce, pojď. Dobrý, to nevyšlo. Vystřel z pistole. Máš druhou šanci. Tohle bylo lepší. Tohle bylo lepší. Naštěstí ta pistola dává 3 až 4, takže je garantovaný úspěch. Nezastavitelnost? Povýšení, jo. A můžeš se stáhnout. Ha, tak pojď. Super, teď. Dáme si run and gun, abychom toho zmetka flankli. Pokud objevíme další skupinu, tak použijeme decoy. Tohle je prostě nejlepší schopnost, 100% šance na zasah. Umří. Pecka. Byli to všichni?
Super! Konečně jsme taky dokončili na konci dílu misi, což je pecka. A já budu moct klidněji spát, protože nebudu přemýšlet, co se nám zase může stát. No, procento střelby se zvedlo. Troll nejvyšší poškození, to je jasné. Ale Alchus. Alchus jako, to je pistolník jako blazen. Protože třikrát střílel. Třikrát trefil. A dvakrát zabil. To jsou dobré statistiky. Nejvíce pod palbou. A nikdo, my jsme neschytali ani jeden odvetný vystřel, což je super. Tohle je ideální. Takhle tak by to mělo probíhat po každé, ale samozřejmě ne vždycky se zadaří, jako někdy to jde totálně do kopru. Ale tyhle statistiky bývají hodně černé teda. Jo, ono to je černé i tak, jo, ale rozumíte si. Rozumíme si. Super. No ještě hodíme povýšeníčko. Mě by zajímalo, co tam má teď sniper za schopnost. Máme jenom jedno, a bohužel nemáme povýšené nováčky. Ale Alchus, dva zabití, jedna mise. Super, tak. Tak ne, tak sniper má smrtící zónu. Zúčtování. Vystřelíš svoji pistolí po jedné střele na každý viditelný cíl. Ha. To nechci. To fakt asi nechci, protože tím pádem to znamená, že nemůžu střílet sniperkou. A ta smrtící zónu si dáme. OK, takže není to schopnost od heavy, jak jsem si myslel. Ale je to schopnost od snipera. Což je fajn. U snipera to dává smysl, protože to stojí, že o dva tahy. Takže s ním stejně potřebujete být na pozici. Super, kořist. Tělo vojáka adventu, tělo Mutona, tělo důstojníka, vrak mecha, tělo štítonoše. Hledí. Vyšší přesnost o 5%, to se vždycky hodí. Uchvatný výkon. Dostali jsme vědce, to znamená rychlejší. 14%, to si děláte srandu, tak ten vědec je úplně na houby. Jako odměna, nic moc, ale zabránili jsme temné události, která by popohnala projekt Avatar a to si myslím, že je velký úspěch. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.